Так что? To chytrý převlek, řekni. A co je to za převlek? Přece černý deštivý mráček. Ty seš teda číslo. Tak a teď mě můžeš vyslat k včelám. Opatrně, Pů, pevně se drž. Ano. 4. Ano. 3. Ano. 2. Ano. 1. Jsem černý dešťový mráček, co obeplouvá strom medový. Jsem jenom ten dešťový mráček, kdo jsem to, nikdo se nedoví. Každý to ví, že ten mráček, ten mrzlý není, není med. Jenom lítám si dál, všech mráčků král, snad na zem vyprším hned. Rysůvku, Robine, myslím, že včely nějak pochybují.